Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Radek Koten, vám už jistě dobře známý. Radku, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia a tobě, Vladimíre. Takže těším se, že dnešní pořad bude zase vynikající. No, bude zajímavý hlavně. V první řadě my se vidíme poprvé od voleb, nebo slyšíme, občas jsme si tady telefonovali, takže takhle veřejně moje gratulace ke zvolení opětovnému do sněmovny. Ty jsi býval v minulém volebním období předsedou bezpečnostního výboru sněmovny. Teď jsi do toho byl nominován SPD taky, ale vidíme, že tato nová slepenecká koalice tak válcuje opozici, která má 92 hlasů, když počítáme SPD a ANO, taky válcuje jak parním válcem. Takže jak to s tebou dopadlo, když jsi byl navržen na, opět na předsedu tohoto výboru? No tak ono to je ještě o něco složitější. Totiž v minulém volebním období byl tento výbor poměrně klíčový, včetně tedy výboru pro obranu, tak i výbor pro bezpečnost. A proto tam bylo zastoupení 18 poslanců. Bylo to i z toho důvodu, aby se dostalo právě na takové partaje, jako bylo KDU, ČSL nebo STAN, které měly málo poslanců, ale tehdy ANO vyšlo vstříct právě těmto malým stranám, aby se dosáhlo poměrného zastoupení těch partají a tím pádem počet těch lidí, těch poslanců, kteří byli těchto klíčových výborech, tak byl 18. V tomto volebním období, aby náhodou tam nezískali většinu opoziční poslanci, tak se to udělalo jinak a udělalo se to tak, že se snížil počet poslanců v těchto dvou výborech a nejenom v těchto dvou výborech na 15, respektive 16, ale ta 16. pozice není obsazena. A tím pádem vlastně ze dvou pozic, které bychom jaksi v těchto dvou výborech mohli mít podle toho starého z 8. volebního období pravidla, kdy tedy to sestavovalo ANO, pan Faltýnek, tak aby vyšel tedy vstříc všem i opozičním stranám, tak tentokrát se to udělalo tak, že máme nárok pouze na jednoho poslance a nemáme nárok ani na místo předsedu. Takže dopadlo to takhle a dopadlo to ve většině výborů takhle. Je to poměrně zvláštní, protože bylo dobrým zvykem ve sněmovně, že pokud některá partaj, která byla ve vládě, tak měla ministra, tak ta partaj, která byla opoziční, tak měla předsedu nebo místopředsedu výboru. Nyní tedy to je jinak a ta partaj, která je ve vládě, tak má zároveň i předsedy výboru. Takže takhle to dopadlo. To znamená, že o naprosto demokratickém rozložení sil, poměrnému zastoupení, se totálně vysmáli. Dá se to tak říct? A obsadili si to sami. No tak v podstatě díky 108 se získávají kontrolu v podstatě nad úplně vším a předpokládám, že pokud tedy to chcou nebo chtějí dělat takto, tak samozřejmě doufám, že ponesou i plnou odpovědnost za všechny ty kroky, které tedy za jejich vlády budou učiněny. Nová předsedkyně poslanecké sněmovny, paní Pekarová Adamová nebo Adamová Pekarová. Já mě úplně fascinují tyhle dvě jména vždycky. Tak ta dostala zřejmě strach, protože tady 4 roky pořád křičela o ministerstvě, že tomu rozumí a všechno, stejně jako Olga Richterová. A nakonec se tyhle ty obě dámy podělali strachy, abych to tak řekl. A radši se vzali předsedu a místopředsedu sněmovny, aby nemuseli nést odpovědnost a aby nebylo vidět, že v podstatě jsou neschopné. Už paní Pekarová řídila sněmovnu a jak to vypadalo pod jejím vedením? A tak vzhledem k tomu, že tam ten poslanec, který řídí sněmovnu, má monitor, kde tedy má jednotlivé body, které se mají probírat
a má tam jaksi tlačítka a dotykový displej, kde tedy se může vlastně v tom orientovat, tak zase asi takový problém to není. Já vím, že každý začátek je těžký, takže já to beru poměrně schovývavě a je nutné znát velmi dobře jednací řád, tak, aby ty eventuality, které vznikají, tak aby byly v podstatě řešitelné v rámci jednacího řádu. To byla mi další otázka, protože samozřejmě ten řídící té schůze nebo vedoucí té schůze, ať už je to předseda nebo místopředseda, tak by měl být v malíku jednací řád a myslíš si, že paní Pekarová, paní Richterová a další jsou opravdu kované v těch paragrafech jednacího řádu? Ono to je docela složité někdy. Tak vznikají tam opravdu velmi zvláštní eventuality a i třeba Vojta Filip, který byl už matadorem, poslanecké sněmovny a pamatoval lecos, tak i ten občas, i když si byl jist, tak i s ním mnohdy oponoval třeba Zbyněk Stanjura s jednacím řádem a vyjasňovali si jednotlivé eventuality, které mohou vzniknout při řízení sněmovny a bylo to mnohdy poučné i pro nás, takže já jsem zvědav, co se týká paní Richterové, tak pro mě to bylo celkem překvapení, protože vzhledem k tomu procentuálnímu zisku Pirátů místo předsedkyně sněmovny, no, nějak mi to nevycházelo, protože my jsme měli tedy 9,5%, 512 tisíc voličů nás volilo, ale my teda podle takzvaného demobloku, nebo jak tomu říct, ještě potom po volbách, tak naši voliči na to nárok nemají. Já jsem k tomu měl celkem zajímavý projev, ale vyzýval jsem je teda, ať se zpamatujou, jestli teda chtějí prosazovat demokracii a pluralitu názorů, tak ať teda neumlčujou těch 512 tisíc voličů, ale nesetkalo se to skutečně s nějakým kladným ohlasem. Samozřejmě na to paní Pekarová prohlásila, že se vůbec nebudou bavit s extremistickými stranami. A na dotaz Tomio Okamury, co je na SPD extremistického, tak a navíc, když ty si tady hovořil u nás na rádiu o tom, že si ještě jako předseda bezpečnostního výboru na toto téma hovořil se šéfem BIS a že ten sám přiznal, že žádná taková zmínka o SPD v té výroční jako extremistické straně v té výroční zprávě nebyla a jestli se to tam objevilo, tak to bylo buď na poput Hamáčka nebo na poput některého z úředníků. Takže nevím, proč o tom paní Pekarová mluvila. A podle toho, co mi říkal Tomio, tak ona prý to vysvětlila tím, že pro ně je extremismus proti unijní strana, proti evropská teda strana a strana, která prosazuje přímou demokracii. No tak co je na tom extremistického, Radku? Proč se jí na tom nelíbí? Já to vnímám tak nějak, že když se chce najít, nebo když se chce být pes, takže se hůl vždycky najde. Každopádně věřím tomu, že ta výroční zpráva se bude znovu probírat na výboru pro bezpečnost. Nyní tedy je alespoň předběžně na výboru zvolen Pavel Žáček s tím, že zítra během pléna poslanecké sněmovny se tito předsedové budou tedy hlasováním pléna poslanecké sněmovny potvrzovat. A tak věřím tomu, že se to projedná znovu už v tomto volebním období a že se to tam znovu otevře. Já tam k tomu skutečně budu přistupovat aktivně a budu se tedy ptát těch ministerských úředníků, na co tedy přišli, kdo to tam vlastně tedy píše a doufám, že pan předseda Žáček znovu pozve pana plukovníka Koudelku a ten tam znovu zopakuje to, co na minulém výboru pro bezpečnost, tedy že Bezpečnostní informační služba žádné takové informace ministerstvu vnitra nedávala. Mm-hmm. Takže by mě zajímalo, kdo to tam teda vlastně píše. Teď si mi teda, ale já nevím, ty předsedy těch výborů samozřejmě, ale teď si mi teda dal docela ránu, protože jestliže si někoho naprosto nevážím, tak je to přesně pan Pavel Žáček, který pracoval na tom ústavu pro
odhalování křivd komunismu a já nevím, co ještě, a zkresluje a ten naprosto zkresluje historii a otáčí to a lže. To je teda ten opravdu ten pravý člověk na předsedovi bezpečnostního výboru. Myslím si, že se budete mít asi na co těšit. A propos, ty jsi byl navržen do tohoto výboru, jsi členem tohoto bezpečnostního výboru? Jsem členem, jsem rád, že jsem alespoň členem, abych měl i nadále tedy kontrolu nad těmi procesy, které probíhají. A samozřejmě mě to baví, protože ty jednotlivé zprávy, které tady chodí a spadají pod tento výbor, tak jsou velmi zajímavé a musím říct, že alespoň to studium těch zpráv nám vytvoří zase další podmínky, jakým způsobem posunout bezpečnost České republice zase dopředu. Tam je to důležité zejména kvůli ilegální migraci, protože některé věci nejsou vyloženě zveřejňovány, vyloženě na seznamu nebo v těch veřejně dostupných sdělovacích prostředcích, takže doufám, že i nadále se dostanu k těm informacím, které potřebujeme pro to, abychom mohli zavčasu reagovat. Tak máš v povědomí, kdo z dalších členů poslanců SPD je v nějakém výboru? No tak určitě máme dva předsedy výborů, to si myslím, že jsme se o tom bavili. Pokud tedy budou potvrzeni plénem poslanecké sněmovny a co se týká místopředsedů, tak nevím zatím, uvidíme zítra, protože zítra se budou dovolovat ty místopředsedové těch jednotlivých výborů a zatím je to všechno otevřené. A ty místopředsedové se právě dovolují poté, co sněmovna schválí předsedy výborů, tak pak se znovu udělají tedy výbory a na těch výborech se navrhnou místopředsedové a tam se dovolují přímo na plénu toho výboru. Takže napřed se musí potvrdit na plénu předseda, ano. Ten potom svolá schůzi těch výborů a poté se budou nominovat místopředsedové a ti se zase budou volit a zase na výboru. Ty jsi neřekl ani jména těch dvou předsedů výboru a jaké to jsou výbory? No, jestli to dopadlo tak, jak to dopadlo, nebo tak, jak to bylo vyjednáno, tak předsedou petičního výboru by měl být Tomio Okamura, protože my jsme přece jenom jaksi strana, která sbírá hodně petic a tím pádem ty petice konečně nebudou padat pod stůl. To je velmi dobrá zpráva, že to dopadlo aspoň takto a co se týká dalších věcí nebo dalších předsedů, tak myslím si, pokud to tak dopadne, tak předsedou kontrolního výboru bude plukovník ve výslužbě Radovan Vích od nás. A to by bylo taky dobrý, protože přece jenom ta kontrolní funkce toho, jak funguje parlament, tak myslím si, že to je taky důležité vzhledem k tomu, že se jezdí na různé zahraniční cesty a mnohdy si z toho poslanci dělají takovou nějakou cestovku made in sněmovna, takže se jezdí na Kilimanjaro nebo já nevím kam všude. Machu Picchu se tam jezdilo, ano. Velice, no, ano. No, tak já si myslím, že to jsou alespoň z tohoto pohledu velmi, velmi dobré výbory. Pokud se nemýlím, tak Radovan Vích byl místopředsedou Braného výboru, takže on vypadl z toho Braného výboru? Já si myslím, že tam je nominován jako člen a alespoň tak budeme mít, a to je právě to, vychází z toho počtu. On tam byl místopředseda a tím, jak se ty počty z 18 snížily na 15, respektive 16, to jedno místo tam stále není doobsazeno, tak díky tomu vlastně tam ani nemůžeme mít místopředsedu. Je to jaksi účelové snížení. Ano, přesně tak. Počtu členů ve výborech. Klíčových výborech, upozorňuji. Takže ono ještě musíme dodat, že zítra by se měli tady ty dva předsedové, tedy Radovan Vích a Tomio Okamura, kontrolní výbor a petiční výbor, tak tyto návrhy vzešly z členů těch výborů. A zítra by to měla posoudit a odhlasovat poslanecká sněmovna na plénu, že? Ano, ano.
Zítra by to měla potvrdit a pak by zase v dalším týdnu měly být svolány ty výbory a na těch výborech se potom budou dovolovat a to si myslím, že už nebude potvrzováno tím místopředsedové a že si to odsouhlasí ten výbor sám, ty místopředsedy. Jasně. Zase na základě nominací jednotlivých politických stran a na základě poměrného zastoupení ve sněmovně. V minulé sněmovně byla ve zdravotním výboru skvělá Karla Maříková. Nevíš, jestli náhodou je opět v tomto výboru jako členka? Je určitě jako členka, jak to dopadne dál, netuším. Každopádně Karla se skutečně tady v tom našla a byla by velká škoda, pokud by tam nebyla. Takže za nás určitě, určitě budeme tlačit, aby tam měla zase slovo a aby mohla alespoň nějakým způsobem ovlivňovat tu situaci, která tady nastává, protože Karla to je takový náš buldozer. Ona to je drobná žena, ale razantně je pěkně, pěkně razantná. Já si jsem taky pozval. Můžu potvrdit na vlastní kůži. Já právě jsem ji viděl, já jsem ji neznal jenom podle hlasu, protože jsme spolu měli několik pořadů před volbami. Pak jsem ji viděl na tom volebním štábu při těch volbách a byl jsem přesvědčen, jaká to je malinká paní. Teda překvapen. No, je drobná, drobná, ale jako když mluví, tak to má hlavu a patu a ano, je skutečně skvělá. Je schopná uargumentovat i ministra zdravotnictví. Ano, je. Tak teďka by mě zajímalo, co se ve sněmovně dneska jsou interpelace. Pořád vládne Babišova vláda. Pokud mám informace správné, tak by zítra měl prezident republiky Miloš Zeman, který se vrátil z nemocnice přes vůli lékařů na revers, podotýkám, tak měl přijmout v Lánech Petra Fialu a oficiálně ho pověřit sestavením vlády. Je to tak, nebo se pletu? Já jsem to zaslechl pouze v rádiu s tím, že pan prezident Miloš Zeman skutečně podepsal revers a s tím, že tedy o něj bude postaráno soukromou společností. Ano, ano. Nějaká ta péče, takže doufejme, že to dopadne dobře a že pan prezident už je v natolik dobrém stavu, že je schopen tady ty věci zvládat. A jsem skutečně zvědav, zda pověří Petra Fialu, předpokládám, že ano. A uvidíme, s jakými jmény tedy přijde za panem prezidentem. Zda budou pro pana prezidenta jaksi schůdná a nebo neschůdná. Tak ono už jako teď... jsme to zažili například v tom minulém volebním období, kdy byl nominován na ministra zahraničních věcí pan Poche, takže ano. To se skutečně pan prezident jako vzepřel na zadní doslova do písmene. Tak ono dneska na to ministra zahraničí je nominován Pirát Lipavský. A Radku, jak ty se díváš na to, že mohou být ministry, legislativa to umožňuje bohužel, ale že mohou být ministry i lidi, kteří nebyli zvoleni a v některých případech nikdy ani do voleb nešli. Není to trošičku nelogické? No, je to poněkud nelogické, no, trošku to zavání takzvanou úřednickou vládou a po tom výsledku Pirátů, kdy voliči jaksi ve většině vystavili stopku, tak oni v podstatě vlezli zase jinými dveřmi. No. Tak co k tomu dodat? Já se nemůžu nějak osobně vyjadřovat k Pirátům nebo k panu Lipavskému. Každopádně jeho semestrální práce hovoří celkem za vše. Ano, a ano. Ta zahraniční politika, předpokládám, že podle toho bude vypadat a bohužel ty bývalé státy, postsovětské státy, jako je například Kazachstán, nebo Azerbajdžán, tak ty vztahy jsem na ně zvědav, protože například z Azerbajdžánu my odebíráme 30% veškeré ropy, tak pokud se budeme tady dohadovat kromě Ruské federace ještě s dalšími státy, na kterých jsme závislí energeticky, no, to se mají spotřebitelé u nás skutečně na co těšit. Přesně tak. Já mám taky z něj obavy.
Nicméně já musím jako pamětník říct, že ono tohleto, tato praxe, že se stávali ministry lidi, kteří neuspěli ve volbách, už tady byla od 90. let, hned od toho převratu, protože třeba takový Vladimír Dlouhý, minister obchodu a průmysl, který měl za úkol zničit těžký průmysl u nás, konkrétně tady na Kladně, musel zničit Poldovku, tak ten nikdy nebyl zvolen a nikdy v podstatě neuspěl ve volbách a přesto byl na ministerské pozici a mohlo bychom hovořit i o dalších. Nicméně je to podivné. Jak si se díváš na vůbec na postoj Pirátů? Piráti celý tu dobu, a musím říct, že jsem s nimi souhlasil. Jako v málo věcech jsem s nimi souhlasil, ale v tomto případě velice, protože to tvrdím už 30 let. A to je klouzavý mandát u ministrů. Oni totiž tvrdili, že ministr by měl vzejít z pléna Poslanecké sněmovny, měl by se vzdát na dobu svého ministrování mandátu, to je ten klouzavý mandát, a měl by tam na tu dobu přijít náhradník z té strany, která tam ten ministr je. V případě, že by ten ministr byl odvolaný, tak náhradník vypadává a vrací se ten ministr zpátky na ten svůj původní mandát, protože ho získal ve volbách. Toto najednou Piráti úplně zapomněli, protože bližší koše než kabát. Jak ty se na to díváš? Já jsem s nimi souhlasil v tomto případě, ale teďka všechno to, co tady 4 roky říkali, tak najednou neplatí. No, ono to má ještě jedno kouzlo a to, že vlastně tím, jak kandidovali jak si v těch koalicích a koalovali spolu, tak vlastně v případě, že by byli odvoláni jako ministři, tak samozřejmě ten, kdo by po nich nastoupil, tak by byl ze STANu, že jo? A v případě Bartoše, ano. Tím pádem už by bylo po mandátu. Takže asi tak, no. Já se na to samozřejmě dívám, takže to je v pořádku a to je jedna z věcí, se kterou samozřejmě souhlasíme, ten klouzavý mandát. A já si pamatuju ještě 3 dny do voleb, kdy pan Ferjenčík, bratr paní místopředsedkyně sněmovny z Pirátské strany, tak pan Ferenčík tam vykřikoval: počkejte, my vám v Praze ukážeme. No a nejenom v Praze teda, tak nám ukázali. Tak to je jenom tak pro dokreslení, jak ta arogance se může mnohdy těm politikům vracet, protože oni si vůbec nepřipouštěli, že by mohli dopadnout tak, jak dopadli, a já bych se nebál říct, jak sedláci u Chlumce, anebo ještě nějaké další přirovnání, jak u Vatrlo. No, ano, ano. Navíc tam vykřikovali, 4 roky vykřikovali, oni před 4 lety se dostali do sněmovny, měli stejný počet mandátů jako SPD, tedy 22, a vykřikovali 4 roky, že jsou zásadně proti kumulaci funkcí, já nevím, co ještě, kvůli panu Bartošovi a kumulaci funkcí. Piráti se málem rozhádali, ty tam byly bouřlivé diskuze, já jsem to četl, já jsem se dostal přes jednoho našeho posluchače, jsem se na to fóru jich dostal, tak se tam opravdu hádali a můžu říct, že aspoň polovina těch lidí, co tam psali, tak byli proto, aby Piráti vůbec nešli po tom volebním fiasku, aby nešli vůbec do vlády, ale byli v opozici. Tak najednou pan Bartoš, který tohleto hlavně vykřikoval, tak najednou o té kumulaci funkcí mlčí jako ryba. Zkrátka, český přísloví, košile bližší než kabát, platí i tady. To platí, no, to platí, a alespoň odhalili svou pravou tvář. Co říkáš na to, že oni naprosto odmítají tento slepenec, já tomu neříkám ani koalice, já tomu říkám slepenec. Protože aby tam byly tak rozdílné názory v jednotlivých stranách, tak, ale k tomu se ještě dostanu. Co říkáš na to, že oni naprosto, ale naprosto neuznávají ten, řekl bych, úzus, který tady platil už od první republiky,
A to je, že by měl dostat opoziční strana buď předsedu sněmovny, anebo aspoň místo předsedu, s tím, že tvrdošíně několikrát odmítali jak Tomia Okamuru, tak i Radka Vondráčka z ANO. A přitom já jsem přesvědčen o tom, že pan Vondráček byl jeden z těch slušnějších politiků, které jsme ve sněmovně měli v minulém období. Já Radka Vondráčka vnímám jako velmi slušného člověka, naprosto nekonfliktního. A v tomto případě si myslím, že to je jakási vendeta za to, že Petr Fiala byl zvolen až ve třetí volbě. To za prvé. A za druhé, to si myslím, že může být taky možný důvod, protože Radek Vondráček si dovolil jet do takzvané červené zóny. Ty asi, Vladimíre, víš, co to znamená? To znamená jet kamsi na východ, ano, na ano, oficiální vím. Cestu. A ještě se na to teda nezeptat pánů z demobloku, jo, jestli tam může jet jako předseda. Jestli mu to dovolují, ano, ano, jestli mu to dovolí. No, já osobně si říkám, když jsme tady měli předsedkyni sněmovny, tedy třetího nejvyššího ústavního činitele v osobě paní Němcové, tak já jsem si říkal, kam až to česká politika klesla, když tam může jít dáma, nebo spíše nedáma, s jejím výší inteligenčního kvocientu a dosaženým vzděláním. To jsem ještě netušil, že platí Parkinsonovy zákony, že jestliže si myslíme, že nemůže být ještě horší, tak se mýlíme, protože to bude vždycky ještě horší. Jak se díváš na to, že paní Pekarová Adamová, která kdyby nebyl ten slepenec a kdyby nebyl ten podvod Rycheckého, tak by se asi do sněmovny vůbec nedostala, tak že bude třetí nejvyšší ústavní činitelkou, no pro mě to je teda opravdu černá noční můra. U této dámy obzvlášť, protože ty její mediální výstupy, to je něco opravdu hrozného. No, víš, Vladimíre, ono to je totiž ještě daleko jednodušší. Totiž ta trojkoalice a dvojkoalice, pokud tedy to rozpočítáme na jednotlivé mandáty pro ty jednotlivé strany, tak samozřejmě nejvíc mandátů a jako vítěz voleb má nejvíc mandátů ANO. Ano. Z mého pohledu, pokud to počítáme na mandáty, tak prostě 72 má ANO, 71 ta jedna jaksi koalice a ten zbytek má ta druhá koalice, ta dvojkoalice. Ale pokud to vezmeme na ty jednotlivé mandáty těch pěti různých subjektů s tím... Samostatně teda. Ten úplně poslední má čtyři mandáty, má místo předsedu. Předsedkyně sněmovny jaksi má, já teďka nevím, abych nekecel, ale má okolo zhruba 5%, no tak to může mít 7-8 mandátů, má TOP 09, jo. Já teďka mě nechytej za slovíčko, protože já jsem to nepočítal, ale je to opravdu málo. No a jaksi ANO ze 72 poslanci, jaksi nemá nárok jako na to vedení sněmovny, tak já už tomu přestávám rozumět a skutečně oni ten zákon ohýbají, jak se jim to hodí. Protože zaznělo a běželo to na internetu, běží to tam pořád, dokonce jsme to otevřeli i na plénu poslanecké sněmovny, že strany, které kandidují v koalici, nemohou mít poslanecký klub. Ano. No a oni si okamžikem ukončení voleb si v podstatě zřídili poslanecké kluby, takže mají 5 poslaneckých klubů. Jak si tyto dva kandidující subjekty nebo koalice. A je to skutečně na hraně zákona, možná za hranou zákona. A v podstatě se to používá tak, jak se jim to hodí. Ne jaký je výklad, nebo jaká je obecná zvyklost, ale jako je to velmi zvláštní ten výklad. Takže z tohoto pohledu, pokud nebudu zacházet do nějakých osobních věcí, což bohužel paní předsedkyně sněmovny dělá, protože nás nějakým způsobem nálepkuje, aniž by teda věděla, jestli to je pravda nebo není, protože
si jen tak matně někde zachytila, že jsme údajně extremistická strana, ale a že to píšou ve zprávě ministerstva vnitra, který vedl pan ministr Hamáček, tak to bude 100% pravda. Takže měla by si taky ověřovat ty fakta z více zdrojů, pokud nás teda v minulém volebním období z toho školili, tak v současné době si myslím, že by se to taky vyplatilo. V případě, že to je třetí nejvyšší ústavní činitel v této zemi, tak jako, no, taky už by neměli říkat jenom tak, co jim přijde pod nos. Radku, v minulém volebním období jste byli taky v opozici, ale říkám, tady ještě existovala jakáž takáž demokracie, na rozdíl od této sněmovny, protože tady ta demokracie není, tady je to totalita jak vyšitá, protože jestliže nějaká je slepenec, nějaká koalice válcuje všechno ostatní, tak už je to opravdu totalita, je to Národní fronta, v podstatě si tady utvořili novou Národní frontu, kterou jsme tak kritizovali, tak se vám podařilo prosadit některé zákony, které byly pro dobro lidí. Jak vidíš šanci prosazovat pro lidi zákony teď v pozici, kdy vás válcují? Já jsem se dočetl, že SPD znova, už to udělali v minulým, ale i teď znova, předložili návrh, nevím, který, jestli to byl Okamura nebo kdo to byl, nevím, aby byla základní penze, teda základní důchod 5200 korun pro každého a teprve nad rámec tohoto by měly být ty výsluhové, ty bonusy. Myslíš si, že za současné sněmovny se koalice, teda opozice, a teď nemám na mysli jenom SPD, ale i ANO, podaří vůbec něco protlačit, nebo to budou zamítat a priori? No, pokud budou jednat tím samým způsobem, jako jednají doposud, tak to bude velmi těžké. My samozřejmě se nevzdáváme, my jsme už do systému nahráli 20 zákonů. Toto je jeden z nich, samozřejmě máme tam i exekuce, zlepšení prostě podmínek, aby se neplatily úroky z úroků a tak dále. Samozřejmě teritorialita, potom aby ty exekutoři neměli takové poplatky a tak dále. Tam je spousta zákonů. Já jsem třeba dal můj dům, můj hrad, aby ti, na kterým do bytu někdo v noci vleze, tak aby se mohli bez problémů bránit a pak aby z toho neměli v případě, že útočníka nějakým způsobem poškodí, tak aby z toho neměli 3/4 roku vyšetřování, jestli vlastně vůbec se mohli ve svém vlastním bytě bránit nějakému recidivistovi. Jo. Takže to je pro nás priorita. A protože podporujeme třeba živnostníky, kteří mají drobné služby, ať to jsou nehty, stříhání, holictví, kadeřnictví, masáže a tak dále, tak oni platí takový výpalný autorským svazu za to, že tam mají obyčejný radiopřijímač. Hmm. A teďka se potrž, Vladimíre, můj kamarád, co mě leta letoucí stříhá, co si pamatuju, stříhal i moje děti, tak on má malou holírnu. A představ si, že oni za to rádio chtějí po něm 7,5 tisíce ročně i tady v tom covidu, kdy měl věčně zavříno, jo, a nemohl stříhat. To je úplně výsměch. Takže my jsme podali novelu autorského zákona, aby tam, kde se to nepoužívá prostě pro podnikání, to rádio, protože to není hlavní zdroj příjmu, že jo, ten stříhá. To znamená ve službách a podobně, tak aby ten autorským svazům se tady ty poplatky nemusely platit, protože to je vlastně dvojí zdanění, když se na to podíváš. Ta radiostanice, která to odvysílá, tak samozřejmě, že ty autorský poplatky odvede. No a to, jestli si to pustíš v autě, doma, anebo jestli to slyšíš u holiče, to je přeci úplně jedno. Ty autorský poplatky byly odvedený. Já to vedu skutečně jako takový nějaký výpalný těm autorským svazům, že máš rádio v provozovně. Nic víc, nic míň, takže to jsme podali taky. A další zákony, který tady v tom státě ulehčí život pracujícím lidem a živnostníkům. To je pro nás naprostá priorita. Tak my jako rádio samozřejmě ty poplatky platíme, ale já ti dám další konkrétní téma na tohle ten problém. OSA rozesílá
si, nevím, zřejmě si veme podle obchodního rejstříku, si veme datum, data těch provozoven, malých provozoven, a rozesílá do těch malých provozoven dopisy, kde žádá o zaplacení autor, tedy těch poplatků za muziku, ale i takovým provozovnám, které vůbec nikdy žádné rádio nebo televizi neměly. Jo, tam... No, tak samozřejmě, to chodí a dostal to teda i ten holič, jo. A to si představ, že on žádný rádio ani v té holidětně nemá. No právě. A dostal to právě taky a rovnou mu to vyčíslili na 7,5 tisíce. Ano. Naprostá nehoráznost, proto já tomu říkám výpalný, jak chodili v 90. letech ty mafiáni. Zaplať, zaplať, nebo budeš mít problémy, zaplať. Tak to je úplně to samý. Já samozřejmě jsem proto, aby autoři dostali zaplaceno za svoje dílo, které vytvořili, za písničku a tak dále. Ale to přece platí to rádio, který to odvysílá. Ano, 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 to musí platit. Proč by to znovu měl platit nějaký holič za to, že má rádio? Jak oni můžou vědět, co tam vlastně v tom pouští? Jestli tam nepouští nějakou svoji písničku, nebo co si tam pouští, jo? To máš přijímač, zaplať. Nemáš přijímač, zaplať taky. Ano, je to opravdu jako v tom filmu Píšná princezna. Radku, co říkáš na to, že tady Piráti 4 roky žvali o tom, že Babišova vláda rozhazuje peníze a zadlužuje neskutečně Českou republiku, a pak, když se dostali v komunálních volbách k moci v Praze, tak pan primátor si najednou platí z rozpočtu Prahy asi 22 poradců, ale hlavně teď po volbách, zatímco Babišova vláda, tak měla asi 15 ministerstev, tak tato vláda už má o 3 víc. Tak kde jsou ty keci 4 roky ošetření a vyhazování peněz? Jak se na to dívá SPD? No, tak my jenom vidíme, že přibyl další místopředseda sněmovny. Vidíme, že přibývají ministerstva. A jako uvidíme, kde tedy budou šetřit nebo kde nebudou šetřit. My jsme mimochodem ještě podali jeden z důležitých zákonů, a to je znovu zastropování platů politiků a soudců. Teď jsme to podávali, je to 14 dní, je to v systému, už to šlo, tuším, na vládu. A já jenom doufám, že to dojde ještě do konce roku na plénu Poslanecké sněmovny, protože my jsme to koncipovali vlastně v paragrafu 90, tedy aby to bylo možné schválit hned v prvním čtení. Yeah. Aby to mohlo jít okamžitě do Senátu a aby se to stihlo do konce roku tak, aby se platy politikům nezvýšily po novém roce. Ale jak sleduju tady ty strany toho, no oni mají v podstatě podobné složení i v tom Senátu, takže předpokládám, že Senát si to tam podrží nějakou dobu a no, co k tomu dodat? No, jako my to jsme bylo... to podali každopádně znovu. Senát to podrží tak, aby to nemohlo být projednáno do konce roku, aby to přidání těch peněz těm politikům, především jim, aby prošlo. Podobně jako to udělal Senát s tou novelou volebního zákona, co se týče korespondenčního hlasování, které podržel tak dlouho, aby ho už minulá sněmovna nemohla projednat, a nová sněmovna na to nemá právo. Takže příští volby v podstatě už být ani nemusí, protože si je zmanipulují tím korespondenčním hlasováním, jak chtějí. No, tak je to v podstatě po vzoru Spojených států amerických, tak je to velice dobrá manipulativní technika. Viděli jsme to i v Rakousku při prezidentských volbách, kdy pan Hofer z ničeho nic jako zjistil, že prohrává z toho důvodu, že jeho konkurent, že ho někde volí na 110 i na 120%, takže to bylo i v Černých baronech, kde se plán teda plnil na 120%, ale u těch voleb to poněkud zavádí. Zavádějící. Radku, jak to teďka je? Tadleta dosluhující vláda
jestli se nemýlím, tak Babiš jako za vládu podal demisi, takže už je to vláda v demisi. Ale ona vyhlásila nouzový stav. Může vláda v demisi, já jsem si myslel, že vláda v demisi nemůže dělat zásadní rozhodnutí, že v podstatě má jenom dovládnout do té doby, než se ustanoví ta vláda nová. A teď za prvé premiér Babiš v demisi vyhlásil nouzový stav, ale především už vyhlásil, že nejprve, že bude povinnost povinné očkování lidí 60+, než jsem se dočetl, že už se jedná o 50+, má vůbec na to vláda v demisi právo? No, hlavně já si nenechám státem zasahovat do svého zdraví a do své imunity. To znamená, žádné povinné očkování občana nemůže stát donutit. To neexistuje. Jestli si někdo tady hraje na Boha, tak ať se honem rychle srovná, protože očkování je pouze dobrovolná věc. Jestli z toho chce někdo udělat povinnost, a dokonce i pro děti, tak vzhledem k tomu, jaké se podepisuje při očkování prohlášení, že vlastně všichni se zříkají odpovědnosti za škody, které to očkování napáchá na mém zdraví, tak já skutečně se nenechám očkovat, kdyby čert na koze jezdil. A jestli to někdo chce přikazovat, tak ať si píchne třeba 60 dávek sám, ale jako mě ať nechá na pokoji. A skutečně zdraví máme jenom jedno, a to zdraví si nikým nenechám zničit experimentální vakcínou, která není odzkoušená. Nikdo neví, jaký to bude mít následky po 10 letech. Nikdo, ani po 5. Ano, nikdo to neví. Jinak pro tu informaci já jsem dostal ofocený odpověď ústavního soudu jednomu žadateli, který podle zákona 106 o svobodné přístupu k informacím žádal ústavní soud o sdělení, kolik ústavních soudců bylo očkováno proti covidu a čím. A tam odpověď ústavního soudu zněla, že se jedná o naprosto soukromou záležitost a že nikdo nemá právo vědět informace o zdravotním stavu, a dokonce tam bylo uvedeno u toho ústavního odpovědi ústavního soudu, že do tohoto padá i informace o očkování. To znamená, že podle ústavního soudu nikdo, ani policie, ani hygiena, ani nikdo další, kromě lékařů ošetřujících, nemá právo nahlížet do zdravotního stavu občana a počítá se do toho i očkování. Tak jaký pak zákon? No, já se obávám, že se vláda točí v kruhu a my samozřejmě máme řešení, že je nutné už od praktických lékařů prostě předepisovat antivirotika dostupná, předepisovat prostě léky, které víme, že zabírají na covid v počátečním stádiu, a ne čekat skutečně, až ten člověk se dostane na jednotku intenzivní péče, to už je opravdu pozdě, ale my to říkáme od loňského května. A já nevím, čemu prostě vláda a ministerstvo zdravotnictví nerozumí. Tady se loni v březnu, tedy roka půl v podstatě, nebo ještě roka tři čtvrtě, tak se dovezl do republiky preparát Avigan. Alias Favipiravir, alias ještě něco. A tady to Státní ústav pro kontrolu léčiv to dává na těžší a těžké případy. Ale už na začátku je jasné i z klinických studií, že je naopak potřeba tento preparát dávat okamžitě na začátku nákazy, protože právě on funguje tak, že brání replikaci viru v těle. To znamená, v případě, že jste nakažený, máte tam počáteční nějakou virovou nálož, tak v podstatě tady ten preparát zablokuje množení viru v těle, než napadne další orgány a tak dále. Já nevím, čemu paní Storová se Státního úřadu pro kontrolu léčiv prostě nerozumí. Já tomu taky nerozumím, jako proč to dělají.
Proč to nepředepisujou? Proč to je jenom pro nemocnice, pro těžký případy? Teď ty studie ze světa jsou přece známy, tak jako kdo tady pořád prohlubuje tu pandemii? Proč se to teda neřeší tímto způsobem? Nejenom to, ale z našeho mainstreamu jsem se dočetl, z mainstreamu, že v podstatě v Indii a v Japonsku, ale i v Číně se vypořádali s pandemií v uvozovkách koronaviru tím v Číně a v Japonsku tím, že přestali nutit lidi očkovat Pfizerem, ale že jim doporučili a volně k prodeji tam je lék nebo přípravek na bázi našeho známého izoprinosinu, který se v podstatě má vzít při okamžitě prvnímu nakažení, to znamená při zvýšení teploty, kašli, a oni v podstatě tam úplně tu pandemii vyvrátili, tam není zkrátka. A včera jsem tady měl v rádiu politologa Oskara Krejčího, který je odborník na Čínu, a tam to dělají podobným způsobem, zaprvé tam teda dělali tvrdý opatření, co se týče toho omezení, lokálních omezení, aby se to neroznášelo. Tak představ si, že ve státě, který má 1 400 000 000 obyvatel, měli minulý týden 4 nakažené covidem. 4. Je to skutečně řešení. Je to řešení, protože já jsem přesně izoprinozin dával mamince, která dostala covid, protože v celém pečovateláku měli všichni covid. A při prvních příznacích, tedy že měla teplotu 37,5, z ničeho nic, a začala být taková malátná, no tak jsme jí to prostě začali se sestrou dávat. Dávali jsme jí to v tom dávkování, co doporučoval Jiří Beran, a maminka za 4 dny už byla negativní. Hmm. Za 4 dny po podání, a to je jí 91, že jo, tak už celkem bych řekl podle lékařů ostatních cílovka pro covid, no, ale ano. V případě, že to bylo takto včasně podáno, měli jsme ho doma, očekávali jsme to, tak jsme to zachytili a ani jsme nemuseli dávat takzvanou tu profilakční dávku jako tu ochranou, aby třeba užívala ten 1 nebo 2 denně, aby měla zvýšenou imunitu, ale v podstatě to stačilo i v té chvíli, kdy dostala poprvé tu zvýšenou teplotu. Ano. Takže je to velmi, velmi jednoduché, ale navíc do České republiky, a to se teďka objevilo, že je zakázáno například z Polska vyvážet gropinozin. Hmm. Už je zakázáno ho zasílat, aby se tady u nás snad lidé nemohli samoléčit, protože prostě tady se všechno odehraje na jibce, aby jsme mohli ukazovat ty lidi, kteří tam leží a jsou prostě s těžkýma příznakama. Tak pro boha, proč se to tady ten lék volně nedistribuje mezi praktiky? Ono, to je ještě horší. Mezi našimi posluchači byli lidi, kteří nám to potom dali vědět, že oni si na internetu našli na e-shopech Ivermectin a tak si tam napsali do toho zahraničí, konkrétně třeba do Indie, kde se volně prodává, a objednali si ten Ivermectin, zaplatili ho, a ten Ivermectin mu podle zprávy, že můžeš sledovat na internetu chod toho balíčku, tak jim přišel do České republiky a tam, když se zjistil, že to je lék Ivermectin, tak se to otočilo zpátky na odesilatele, no a ten odesilatel potom tomu našemu českému žadateli poslal zpátky zaplacené peníze, protože mu ten lék nedošel. A já jsem dostal informaci, já tady mám zase jednoho našeho posluchače, stažený, je to v angličtině sice, ale stažený materiál, to jsou ty tajné smlouvy mezi Pfizerem a jednotlivými státy. A z Bulharska, to uniklo to z Bulharska, pak to předtím to uniklo z Brazílie. A tam se v těch smlouvách píše, že budou dostávat ty dávky s velkou slevou toho Pfizeru, jedná o firmu Pfizer,
ale musí splnit podmínku. Za prvé, ta smlouva je tajná. Za druhé, nesmí být COVID léčen žádným jiným přípravkem, nežli očkovací vakcínou. No a ty vlády to dodržujou. Tak proto tady zakazujou. Z Polska už se nesmí dovážet ani, když tě chytnou, tak ti to seberou, i ten izopinosin. Dokonce nevím, jestli už to Poláci taky nemají zakázaný prodávat, to nevím. Nicméně je to svinstvo a vy teďka jste v pozici, že s tím nemůžete nic dělat, můžete akorát křičet ve sněmovně, aby se zjednala náprava. No tak to samozřejmě budeme. Oni interpelace teď ještě klasický nejsou z toho důvodu, že se ustavují orgány poslanecké sněmovny. Takže já doufám, že už konečně se to všechno vyřeší během 14 dnů a sněmovna začne fungovat v klasickém režimu tak, aby jsme mohli mít ty interpelace, ať už na novou vládu nebo na starou vládu, ale už je potřeba to začít řešit, protože jaksi takové to fungování vlády v demisi a takové to rozhodnutí, které přijímá, tak nám se to opravdu velmi nelíbí a je to úplně na mě jak červený hadr. Jo, takže takhle ne. Já jsem se ještě dozvěděl poměrně zajímavou informaci na internetu. Vznikla skupina, která se jmenuje Chci vakcínu Valneva. A je to vakcína, která je udělaná klasickým způsobem z COVID-19 jako inaktivovaná. Mm-hmm. Nejsou tam žádný spike proteiny a tak dále. A je to v podstatě asi klasika, jaká se kdysi dávno vyráběla na spalničky a na další klasické nemoci, jako je tetanus a tak. A je to poměrně zajímavý, protože tady jsou na té facebookové skupině poměrně zásadní informace a já nevím, no, já na to zatím názor nemám, nicméně ty vakcíny, které jsou inaktivovaný vir a není to nějaká RNA vakcína nebo prostě geneticky něco upravovaného, tak určitě to bude bezpečnější než tady to. Jakže se to jmenuje pro naše posluchače? Valneva. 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 Va. Ano, já se na to taky podívám. Tak, je to nová informace, nebo aspoň pro mě to je, mě to poslal kamarád a musím říct, že myslím si, že to je náš společný kamarád. Je to od Honzy Skalického. A je to určitě zajímavá cesta pro ty, kteří se rozhodně nechtějí očkovat nějakýma RNA vakcínama a tak dále. Je celkem zvláštní, jaký poprask v podstatě jsme vzbudili tím, že jsme chtěli vzít Sputnik. Jo? Ať to bylo za jakýchkoliv okolností, ale to, co následovalo potom, to bylo opravdu, to bylo k nezaplacení, když to tak řeknu. Takže Maďarsko si to v klidu vyřešilo samo, zrovna tak jako svou energetickou soběstačnost a nezávislost na dodávkách z Evropské unie, protože oni si podepsali, když jsme u těch energií, tak to je, přejdu plynule ještě k Maďarsku, tak oni si dovezli sami Sputnik vakcínu a ještě navíc si s Ruskou federací dohodli dodávky plynu na bilaterální úrovni, to znamená Maďarsko versus Ruská federace. Oni mají 1000 kubických metrů plynu za $270. Tak ano. Česká republika kupuje ten samý plyn z Ruska, ale přes Německo, přes německý energetický firmy a přes burzu za $1400, 1000 krychlových metrů plynu. Tak pokud dobře počítám, je to zhruba pětinásobek. Ano, ano. A jestli někdo chce, aby jsme to kupovali takhle od těch německých gigantů a oni z toho měli perfektní zisky a my tady ryli s odpuštěním rypákem v zemi, tak to je přesně to, co tady bude podporovat tady ta nově vznikající pětikoalice. Jo? Tak ano. Aby se na to lidi připravili. Nevím, jestli je někdo zděšenej nebo není zděšenej, ale myslím si, že nový zálohy na elektřinu a na plyn po novém roce, to bude velký překvapení. Ano, bude to pro bude mnoha lidí. Překvapení si myslím, že i pro mě. Pro každého z nás, ano. Teď se dostal informaci, která vyšla na internetu už v době našeho vysílání, nebo těsně před ním.
Prezident Miloš Zeman se vrátil do vojenské ústřední nemocnice ve Sešovicích, protože se nakazil covidem. Tak to je podle pro mě teda dost závažná informace, Radku. No a to se nakazil jako za ty 2 hodiny, co byl venku, jo? Nevím, tady jsem jenom viděl jenom nadpis, protože jsem ne to, je to, když se podívám, tak já ti to hned řeknu na seznam zprávy a hned jenom nadpis. Zeman je zpět v nemocnici, má covid. Nakazil se od někoho zlán. Nic víc jsem nečet, jenom ten titulek. Tak na to, že to má 5 dní inkubační dobu, tak to jako stihlo hodně rychle, no. No právě, že by se nakazil, on byl dneska propuštěný z nemocnice a v Lánech se nakazil od covidu. Já jsem se tím nakazil v pátek. V sobotu mi vůbec nic nebylo, v neděli mi vůbec nic nebylo, v pondělí jsem dostal kašel a v úterý mě to až položilo. Od pátku do úterka jsem fungoval. A tak jsem se na to zjišťoval a opravdu tam je 5 dní inkubační doba. Ale že by byla inkubační doba během v řádu hodin, to slyším poprvně. No, tak já si myslím, že to v podstatě nakoupil tam, odkud utek. Ano, je to docela možné, protože já jsem četl teď na závěr naší první hodiny. Co ty na to říkáš, že jsem četl od epidemiologů, že největší nebezpečí nákazy covidem jsou právě nemocnice? To jsou, to bezesporu. A já tady ještě čtu, že prezident nedávno obdržel 3. dávku vakcíny. Mm-hmm. Tak jestli obdržel nedávno 3. dávku vakcíny, tak to může být i reakce na to očkování. Já jsem o sobě přesvědčený, že ten Pfizer to infikuje tím covidem, protože takových lidí je víc, co já znám. Jo, co dostali 3. dávku a onemocněli, a myslím, že i z několik z nich znáš i ty. Teď to tady nebudu říkat. Nicméně, Radku, máme 20. hodinu. Vážení přátelé, my si teď dáme s Radkem Kotenem 4 hodinky přestávku, pustíme si pár pěkných písniček a můžete psát na Radka Kotena poznámky, dotazy, připomínky na známé telefonní číslo Studia Beta 731 720 756 a od 8:45 můžete volat přímo do vysílání. Radku, za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou, ano? OK, domluveno, těším se. Taky. Je po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme velmi dobře, Vladimíre. Takže ještě jednou dobrý večer přeju. Dobrý večer. Tak teď jsem si o přestávce přečetl podrobnosti o prezidentu Miloši Zemanovi a zarazila mě jedna věc a to je moje otázka na tebe. Prezident Miloš Zeman měl 3 dávky v sobě proti covidu. Jak je možné, že teda onemocněl? Nevyplývá z toho, že ten Pfizer tomu nemoci nezabrání a že ten humbuk s tím očkováním a povinným, k tomu se ještě dostanu, že v podstatě je jenom humbuk a nefunguje to? No tak ono z toho může vyplývat spoustu dalších věcí. Například, že pokud tu dávku obdržel nedávno, tak to může být jakási reakce testu na to, že v té dávce vakcíny dostal spike proteiny a to tělo to může samozřejmě vylučovat. To nikdo neví, jak to funguje, takže je možné, že ti očkovaní to mohou roznášet úplně stejně jako ti, kteří jsou nakažení. Takže těžko říct, já nejsem biochemik a nejsem ani lékař, ani epidemiolog, takže já můžu jenom se domnívat, jakým mechanismem vlastně se Miloš Zeman mohl nakazit, ale samozřejmě i tady ty možnosti jsou ve hře a vzhledem k tomu, že by se tady nejradši píchalo každého 30 dní, tak jako, no, za mě asi ne, já si budu brát pořád svůj vitamin D. Já taky. Pořád svůj rybí tuk a jako ať si každý dělá, co chce. Každopádně máme tady mezi řady našich posluchačů i lidi, kteří byli o očkovaní Pfizerem a dostali covid a marodili s covidem. Mnohdy i s těžkým.
popravdě řečeno ani jeden z těch, jeden nám napsal, že byl na jipce, ale nebyl na tom, na té plicní ventilaci. Takže to očkování, já nevím, já tomu nevěřím, že by to nezbránilo, ale pravdu máš určitě v tom, že ty očkovaní, na rozdíl od neočkovaných, kteří se musí neustále testovat, tak ti očkovaní se netestují a vesele to mohou roznášet dál. A to je největší tragédie. Ale moje otázka zní, pan designovaný premiér Babiš, nebo demisi, oznámil, že zvažují povinné očkování od lidí 60+. A teďka už od 50+. My už jsme se o tom bavili, ale v rámci toho, co jsme se dověděli o očkovaném onemocnění prezidenta Zemana, jak se dívat na tyhle ty výkřiky premiéra Babiše? Má to vůbec ještě smysl poslouchat? No, já se obávám, že pan premiér v podstatě vychází z toho, co mu říkají takzvaní odborníci, ale bohužel tady není ta pluralita názorů a ti lékaři se nedokážou shodnout ani mezi sebou, takže je to velmi, velmi těžké se v tom orientovat pro laika. Každopádně je tady spousta lékařů, kteří teda na to mají nějaký skeptický názor, pak je tady mnoho lékařů, kteří jsou na tom nějakým způsobem zainteresováni, aby se očkovalo do zblbnutí v podstatě. A já jenom, pořád se říkalo, že očkování je tečka za covidem a tak dále. Není. Tak pokud se podíváme na statistiky meziroční, tedy když jsme loni byli jako v té situaci a letos jsme v situaci, tak ty počty v podstatě v tom čase tak nějak jsou velmi podobné. Takže vzhledem k tomu, že proočkováno 60% populace, tak já v tom nevidím benefit a zase už máme přetížené jednotky intenzivní péče a tak dále, protože ty praktici opět nic nedělají. Opět prostě lidi neléčí a opět jim nepředepisují ty základní podpůrné prostředky, které to mohou zastavit hned na začátku. Takže my řešení máme. Lidé, kteří jsou informováni, tak se samozřejmě léčí úplně mimo systém a nejsou ani ve statistikách. Věřím tomu, že pokud se otestovali antigenem a měli někde za 80 korun z nějakého hypermarketu a měli pozitivní test a bylo jim třeba nějakým způsobem i začalo být špatně, no tak hold, mají doma isoprinozin, tak si ho začnou dávat a za týden v podstatě jsou negativní, můžou do práce. Jo. Takže věřím tomu, že velká většina lidí to řeší i tímto způsobem, ale bohužel ti lidé, kteří nejsou informováni a spoléhají na zdravotní péči v České republice, tak bohužel klasika, jestli máte covid, ani sem nechoďte, vemte si paralén a kdyby vám bylo špatně, zavolejte si záchranku. Takhle přeci se nemůže fungovat. Druhá věc, já jsem, někde mě to přišlo na Facebook, dveře ordinace dětského lékaře, zákaz vstupu neočkovaných do čekárny, jako rodičů. Hmm. A to dítě jako dvouletý, tříletý, tam má jít jako jak k tomu doktorovi? Nehledě na to. Neposkytnutí zdravotní péče, jako tady už se segregují lidi. Ale zdraví to, lidi. Byli očkovaný nebo nebyli očkovaný, ale s infekčností to nemá vůbec nic společného, protože pokud pan prezident dostal 3 dávky Pfizera a přesto je covid pozitivní, to znamená i očkovaní mohou roznášet choroby. Hmm. Takže vlastně my se tady pořád motáme v kruhu, místo aby jsme to léčili v zárodku, tak pořád tady rozdělujeme tu společnost a rozdělujeme lidi na očkovaný, neočkovaný, prodělali, neprodělali, nemocný, nenemocný, přenašeči, nepřenašeči. Je to šílený, jo. A další věc, volal mi švagr z Rakouska, Vladimíre. Ano. Ať něco uděláme s tou aplikací, protože ho tam nechtějí nikde pustit. Ten systém webový, nebo co mají lidi v mobilech, tak přestal fungovat. Jako každá aplikace, která je tady přes výpočetní techniku v České republice, ať to byl registr vozidel, sociální zabezpečení a podobně, tak ani tenhle ten systém prostě nefunguje spolehlivě. A lidi, kteří jsou v zahraničí
a jsou odkázáni na to, jestli se někam dostanou nebo nedostanou. No tak prostě včera se v Rakousku a předevčírem nikam nedostal, protože prostě aplikace ministerstva zdravotnictví nefungovala. Nebo hygienický stanice, ano, nevím, kdo to provozuje. Předpokládám, že to provozuje stát. Takže opět tato aplikace nefungovala. Taky jsem která to četl. Teda ulehčuje našim občanům, kteří pracují v Rakousku, v Německu, v zahraničí prostě a jsou odkázáni na to, jestli je pustí na nákup nebo ne, tak se prostě nikam nedostanou. Dokonce se nedostanou ani z toho státu. Je to tak. Navíc ještě poslední otázka na tebe. Co říkáš na to, že podle některých lékařů, a jsou to vědecké kapacity, je nejlepší ochranou přirozená imunita po prodělaném covidu, ale naši nechtějí uznávat potvrzení certifikovaných laboratoří o tom, že má ten, který člověk po prodělání covidu vysoké množství protilátek. Oni to neuznávají. Tak očkujou, aby se zvýšily protilátky, ale když je někdo má přirozenou cestou, tak to neuznávají. No to už nestačí ani označení tohle státu jako kocourkov. No, tak já to vidím jednoduše, no pořád se chce očkovat, ale ta imunita těch lidí je jim úplně s odpuštěním u zadní části, protože v případě, že někdo má tu imunitu po prodělání covidu, tak jako kdyby to teda dělali lidi, kteří by o tom něco věděli, tak za prvý, každý by si měl nechat před očkováním zjistit protilátky. V případě, že má protilátky, je zbytečné očkovat, naopak je to kontraproduktivní a ten člověk může mít velmi těžký průběh po očkování, což se mimochodem stává poměrně, protože to se očkovalo v těch hypermarketech a očkovalo se v Saskáréně a na Letné a já nevím kde všude, ale nikdo nezjišťoval, jestli ten člověk to prodělal nebo neprodělal. Já jsem si zašel taky na protilátky znovu, jsem zvědav, jestli nějaké protilátky budu mít ještě po prodělání a je to přeci jenom už skoro 2 roky, takže uvidíme. Každopádně ten problém není tak jednoznačný, jestli máš ty okamžité protilátky, ale tady se jedná i o takzvanou buněčnou imunitu. Ano. A buňky v našem těle mají jednu perfektní vlastnost. Mají paměť. A v případě, že jsi se setkal s nějakou nákazou, tak jak si v té paměti zůstane, jak ta buňka má reagovat a jak má reagovat zbytek těla. A to je strašně důležité. A tady tu buněčnou imunitu zkoumá paní doktorka, profesorka u svaté Anny, kde se zkoumá ta buněčná imunita. Je tam na to, doufám, nějaký výzkum. Ale zatím teda nejsou ještě nějaké další výsledky, to jsem se ještě nedočet. Ale je to skutečně cesta, jak zjistit tuhle tu buněčnou imunitu. A potom si myslím, že konečně budeme mít nějaké řešení. Ale to prokazování těch protilátek u nás se neuznává, protože je jednodušší píchnout do toho ramena a říct občané, tady to máš a za půl roku naschledanou a zase znovu a zase znovu a zase znovu. Ale jak vidíme, během toho půl roku očkování nebo skoro 3/4 roku očkování, tak říkalo se, že v podstatě podzim bude zalitý sluncem a zima bude úplně v pohodě, ale ty počty nakažených jsou bohužel velmi obdobné tomu loňskému scénáři, takže já to skutečně jako jediné řešení nevidím a jako řešení vidím to, že skutečně lidi se budou léčit u praktických lékařů od samého počátku nákazy, nikoliv až když už jim je opravdu hodně špatně. Tak jdeme na otázky. Tady nám paní Marie psala to už, o čem jsme hovořili, že pan prezident je opět v nemocnici, že se nacházel covidem, o tom jsme už hovořili, tak jdu na další otázku. Dobrý večer, kdo bude v neděli za SPD na Letné? V základech je široká shoda. Organizátoři to nezrušili, díky, Petr S., tak Radku, já nevím, co tam na Letné má být v neděli, to nevím. Já vím o tom, že by, řečeno teda taky ne. Že by měli být v neděli opět na Palackého náměstí před ministerstvem zdravotnictví, by tam měli být ti lékaři, kteří protestují proti tomu těm nesmyslným šílenostem, které tady děláme, včetně očkování.
tak o tom vím, ale že se něco děje na Letné, to nevím. Nehledě na to, že teďka jsem četl, Radku, že Babiš vyhlásil nouzový stav, to znamená, že i na venkovních prostorech nesmí být pohromadě víc jak 100 lidí, tak by to bylo rozehnáno policií. Ale nevím. No, já si myslím, že si tady zažíváme takové nějaké deja vu a ty nouzové stavy tady zase se budou mrskat jak Baťa cvičky. Já jsem jenom velmi zvědav, co tedy nový ministr zdravotnictví, který doufám, že jak si už se ta vláda vymění a že už to teda bude fungovat tak, jak strany takzvané demokratické opozice, nebo jak si to říkají, tak že už to budou dělat konečně dobře. Takže já jsem jenom zvědav, jestli okamžitě zruší ten nouzový stav, který má být na 30 dní, a jestli teda povolí ty vánoční trhy a tak dále a tak dále. A jaké budou opatření, jestli už to konečně bude mít logiku nebo nebude mít logiku. Já se skutečně musím podívat, co to je za akci, ale já o tom skutečně nic nevím. Já taky ne. Jako, že bych měl jet jako na Letnou se podívat, co tam je, tak já si to budu muset napřed zjistit, to se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že jsme řešili teďka pracovní záležitosti, tak opravdu nevím, co to je tam za akci. Já taky nevím. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard s Ústí nad Labem. Já bych se chtěl zeptat, jak to je s těma testama. Teď přeci je 28 tisíc nakažených, tak by mi zajímalo, kolik se vůbec udělalo testů, z kterých vznikly tyhle ty nakažený. A kdo na ty testy chodí? Teď očkovaný na testy nechodí, ty můžou všude s tím průkazem. Tam chodí jenom neočkovaný. Asi ano, já nevím. Když se testy neuznávají, když se uznávají jenom PCR, tak z jakých testů vznikne těch 28 tisíc nakažených z testů? Jak? Abych se vám přiznal, tak já taky nevím. Navíc vím o tom, že lidi, starší lidé, tak ty z obavy před tím covidem chodí ven minimálně. Minimálně chodí ven. No, tak. Já nikam radši nechodím mezi lidi a tak. Já nechodím na fotbal, nechodím na hokej, nechodím do divadla, nechodím do kina. Taky nevím, tak, kde se to bere. Nevím, kde se to bere u ty lidi. Mladí, přeci tam nechodí mladí lidi se testovat, když jsou očkovaní. Takže necháme odpovědět pana Kotena, jestli o tom něco neví. Tak já taky děkuju. Díky, poslouchejte odpověď rádiu. Naschledanou. Naschledanou. Tak Radku, kde se berou ty lidi? Děkuju za ten dotaz. Já jsem zrovna předevčírem jsme se o tom bavili. A přesně tady to byla ta otázka. Kde vlastně, když ty testy teďko nejsou, tak jako kde se ty lidi nechávají testovat, aby vlastně to vygenerovalo takový počet těch nakažených. Jo? Mně to nejde taky do hlavy. Jediný, co mě napadá, tak napadá mě teda, že proběhly nějaký testy ve škole, protože tam dokonce i ředitelka školy si může určit, jako, že třeba když jdou děti na nějakou akci do divadla nebo na plavání, co chodili ještě nedávno, tak že oni předtím jakoby otestujou, jo, za přítomnosti rodičů. Tak to je jedna věc. A druhá věc, co mě ještě napadlo, takže možná v pracovním poměru platí taky nějaký testy s tím, že zaměstnavatel si v podstatě jednou za týden otestuje nebo dvakrát otestuje ty zaměstnance, jestli třeba nejsou covid pozitivní, tak to je jediný, co mě napadá, kde by se to dalo zjistit, ale je možné, že lidi mají doma antigenní testy a v případě, že tedy jsou pozitivní a onemocní a už to řeší potom s lékařem, tak na základě i nějakého samotestu. Ale jinak, co se týká toho plošného testování, jak jsme tady měli, nebo že jsme mohli jít jednou za měsíc na PCR test nebo na několik antigenů do laboratoře nebo do nějakého toho testovacího centra, tak to teďka už je v podstatě jenom za úplatu. To znamená, ti lidé by tam museli jít a to, ten test prostě platit. Když to bylo bezplatné, tak bych řekl, že ty lidi se testovali daleko víc. Mě to právě překvapilo úplně stejně jako pána.
jo, že kde se vlastně berou ty pozitivní lidi. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já jsem teda překvapený, že jsem se dovolal. Jsem váš dlouhodobý posluchač, poprvé jsem se dovolal. Já tím, že volám, tak nevím, kam se posopri v debatě, ale chtěl bych se zeptat na jednu věc. Můj táta, 81 roku, 3 dny zpátky, po třetí dávce, je taky pozitivní a scháněl jsem, jak isoprinosin scháněl jsem, jak ivermektin, absolutně bez šance, zkoušel jsem doktory, a dokonce chviličku vydržte, snad se mi to povede najít. Je tady novej lék, který je SÚKLem schválený a je na předpis, vydržte chviličku, Loutol. Na ta stránkách SÚKLu normálně, je to tam mají vypsaný, že ten ivermektin obsahuje a ani tohleto dva doktoři, ani isoprinosin, ani ivermektin, ani tady tenhle ten Loutol, odmítají to předepsat. Já jsem se chtěl zeptat, jestli náhodou není nějaká šance, nebo nemáte možnost zjistit, kde by se třeba aspoň ten isoprinosin dal nějak seznat. Pokud já mám informace, tak už ho neseženeme. Jo. Řešením samozřejmě je turistika směr Polsko. To je, tam je groprinosin a v těch lékárnách ho tam mají naprosto volně prodejný. Předpokládám, že nám ho prodají a stane se z nás opět pašovací eskadra, která bude pašovat léky, tak jak se spíš pašoval cukr z Polska, tak se bude pašovat teďka asi groprinosin. Je to v podstatě ostuda našeho zdravotního systému a jedna z možností je, protože isoprinosin je indikován na pásový opar nebo na nějaký typy oparů, tak je nutný tvrdit, že v podstatě má opár a že to chcete prostě vyřešit. Jo. To je asi jediný nebo jediná možnost, jakým způsobem se k tomu dostat. A ta druhá možnost je v podstatě vyrazit do Polska na otočku a ta republika naše zase není tak velká, tak většinou z půlky republiky na tu druhou stranu se dá dojet za hodinu a půl, za dvě hodiny. Tak je to asi jedna z možností, jak to urychleně vyřešit. Ale v souvislosti s panem prezidentem, který nedávno dostal taky třetí dávku Pfizeru, já bych se tomu skutečně nedivil, kdyby po tom očkování to bylo tímto způsobem, to tělo na to tímto způsobem reagovalo a při testu by mohly být covid pozitivní. Já bych se tomu opravdu nedivil. Uvedli tam ještě, když jsem to četl, že stav, že je bezpříznakový. Jo. No. Já ještě jenom, že vám do toho skočím, doplním, táta má pásový opar a ani přesto mu to ten doktor nenapsal. Dobrý, já už vás nebudu. Ještě poslouchejte. Kdybyste se přesně vypravil do Polska, tak existuje další lék přesně na bázi isoprinosinu, který už je tam málo k senání a jmenuje se to Neosin Forte. Dobře. Neosin Forte a můžu vám říct, že to funguje dobře. Dobře. Já teďka mě čeká další volno a já se tam vydám asi, protože jako zdravý otce mi za to stojí. Ale asi já si, ano. Děkuju moc krát, moc chválím vaše pozady, poslouchám vás už další dobu a už nebudu zdržovat. Díky moc, díky, pánové. Naschledanou. Užím pěstky a mějte se hezky. Díky moc, naschledanou. Každopádně zabírá to velmi dobře, pokud to máte, tak, nebo pokud to zeženete, tak zabírá to velmi dobře a je to v podstatě rychlé řešení. Ano. Tak. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Kotene, není na čase přeptat se ministru, kdy bude zahájeno trestní stíhání ruských superagentů z Vrbětic? V dubnu bylo vše úplně jasné. Ptás díky za odpověď Jirka z Pardubic. No, tak to bych chtělo se zeptat opět. Já si myslím, že tady tu otázku otevřeme opět na výboru pro bezpečnost. Já to aspoň budu navrhovat do programu, i když jako řadový člen to můžu navrhnout nikoliv před konáním výboru, ale až potom, pokud se bude schvalovat program toho výboru, tak uvidíme, jestli nebudeme přihlasováni. Každopádně mě by to zajímalo taky, protože ta záležitost byla natolik jasná, že jsem očekával, že bude vydán mezinárodní zatykač a Interpol začne dva dotyčné schánět alespoň podání vysvětlení. Takže, tehdy i na základě toho, co říkal tehdejší nejvyšší zástupce Pavel Zeman,
tak zas tak úplně jednoznačné to nebylo, protože tam jako nějaká ta skutková podstata sice mohla být, ale na to, aby se vydával mezinárodní zatykač, to pravděpodobně nebylo. Tak uvidíme, necháme se překvapit a mě to zajímá skutečně taky. Teď se zeptáš a uvidíme. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, šťastný Aleš a zdravím všechny posluchače, vás i pana Kotena. Já mám jenom krátký takový dotaz. Mě napadlo, že když teď skloňuje pořád čím dál tím víc ve společnosti ta povinná vakcinace, tak jestli by šlo nějak nadhodit, aby se dostalo co nejširší veřejnosti, aby bylo referendum na tohle, protože na tohle, co by lidi mohli slyšet, a SPD by tím získalo hlasy, podle mě i třeba. Jo? Protože když je, já jsem třeba dneska sdílil na Facebooku, když je kampaň na to, zohyzděný mrtvý těla zneužívat na tohle, tak pak musí být kampaň na to, poskytnout lidem validní informace, aby se podle své inteligence rozhodli, jestli chtějí nebo nechtějí do toho jít. Jestli by třeba tohle mohlo SPD třeba zkusit nějak protlačit, jestli by to bylo příchozí. Jo. Nebudu zdržovat, budu poslouchat. Moc vás všechny zdravím. Přeji hezký večer. Díky moc. Naschledanou. Díky se, naschledanou. Tak, Radku, prosím. Díky. A každopádně jeden ze zákonů, který jsme dávali do systému poslanecké sněmovny, tak bylo obecné referendum. To jsme tam právě nahráli taky. To bylo v těch 20 zákonech, které se nahrávaly už někdy před 3 nedělemi. A je to tak, protože referendum, takhle, co se týká zdraví, tak jako lidé jako by se neměli hlasovat o tom, jestli je někdo povinně něčím opíchá nebo tak. Jsou tady základní práva a svobody a samozřejmě nikdo by je neměl takhle flagrantně porušovat, protože nějaký nařizování, jako buď to se ovočkuješ, nebo nikam nepůjdeš, tak to pošlapává všechno možný. My jsme dokonce podali i správní žalobu tady na ty opatření a tady na ty jejich nápady, který mají, tak jsme podali žalobu k nejvyššímu správnímu soudu, protože tohleto už si s nás opravdu dělají legraci, takže my budeme prostě podávat ty žaloby a nejvyšší správní soud to bude zase rušit. Oni to nemají nijak zdůvodněný dostatečně a porušují tím základní ústavou zaručený práva občanů. To neexistuje. Jestli tady opravdu chceme vytvořit něco jako třetí říši a lidi tady budou omezovaní a budou tady, to je prostě pro mě to je nepřijatelný. Takovýhle, jako jestli tady říkáme, že žijeme v demokracii a máme tady demokracii, tak přece mi nikdo nebude diktovat, co mám dělat a čím se mám nechat očkovat, to je přeci nesmysl. A nebo jestli nechám naočkovat svoje děti a od 5 let, no to se už všichni opravdu zbláznili. Když děti nemají absolutně žádný těžký průběhy, mají maximálně rýmu nebo průjem, nebo je škrábe v krku, tak kvůli tomu budeme očkovat děti a s tím, že jim zničíme celý jejich budoucí život, no to jako, to jako to po nás nikdo nemůže chtít, to nikdo po nás nemůže chtít tady. A za děti odpovídají rodiče. Mám tady další zajímavou SMSku. Právě na základě toho telefonátu pána. Dobrý večer, pane Kapale, nemám dotaz, pouze informaci, pokud k vám ještě nedorazila. Schválený ivermektin s názvem Loutol, já to budu hláskovat, L-O-U-T-O-L, Loutol, je na stránkách www.sukl.cz, takže to je schválené a měli by se to u nás dát k sehnání, pokud to ti lékaři budou chtít napsat. A tady přeji nám všem mnoho sil v těchto šílených dobách. Tohle vůbec nedopadne dobře. Bohužel Bůh s námi a zdravím z Karlových Vár, píše pan Tomáš. Takže díky za tu informaci, kterou nám už tady pán říkal v přímém přenosu. A vy, kdo nemáte ivermektin, tak já ho teda, my ho máme, my jsme si ho, ještě když to šlo, tak jsme si ho přes našeho posluchače se nám to podařilo sehnat, nebo on nám ho sehnal, tak to je cesta proti tomu těžkému covidu. Další dotaz, moc zdravím,
V neděli na Letné je vyhlášená velká demonstrace ve 13 hodin. Mají přijet na podporu i Rakušané, Iva z Moravy. Ale kdo to pořádá, to nevím, Radku. Ne, nevím, já si to budu muset najít někde na Facebooku a podívám se, co to je, takže to je bude proti... asi na tom, aby jsme si to nějak detailně zjistili, co to je. Ale teďka tady dedukuji z toho, že mají přijet i Rakušané, tak si myslím, jestli to nebude demonstrace proti povinnosti očkovat covidem, ne proti covidu, jo. Protože Rakušení to vyhlásili. No, to řekl tak, vyhlásili. Jak to je, očkovat covidem. No, očkovat covidem. Já jsem přesvědčený o tom, že spousta lidí, kteří byli zdraví a dostali injekci, tak potom ten covid dostali. Takže to bude proti covidové. Tak vezmeme další telefonát. Ne proti covidu. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Čtište si rádio. Haló, čtište si rádio. Tak pan nás poslouchá v rádiu. Já to tady opakuju 7 let. Když nám někdo zavoláte, prosím vás, a slyšíte nebo koukejte na telefon, že vemu ten telefon, tak si stište rádio. To rádio má totiž 27 vteřin zpoždění. A jestli chcete poslouchat telefon z rádia, tak to je, ta komunikace je nemožná. Takže zavolat, stichit rádio a poslouchat, až se veme telefon. Jiná cesta nevede. Tak já navíc to rádio do toho telefonu tady je slyšet a zase to zpětně přenáší do vysílání. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Mám známé, že po očkování přestávali vidět. Nikdy se píchnout nenechám. Jitka z východních Čech. Ono těch problémů, Radku, je víc, víš o nějakých taky potom opíchání, co mají lidi za problémy? No, ono to všechno souvisí s centrální nervovou soustavou, která je nějakým způsobem zásobená krví, kapilárami a tak dále a tak dále. Jsou to v podstatě velmi jaksi mikrožilky a mikro prostě kapiláry, kde tedy proudí krev. A bohužel je známo, že ty vakcíny vytváří nějaké sraženiny, mikrosraženiny a tak dále. A v případě, že se ta sraženina dostane někde u jaksi zrakového nervu nebo sluchového nervu nebo v podstatě kdekoliv jinde, tak ten člověk může prostě přestat buď částečně slyšet nebo úplně slyšet nebo částečně vidět. Může to způsobit samozřejmě různé embolie a další věci. A jako z mého pohledu, bohužel, ten spike protein tam vytváří v těch místech, které jsou hodně prokrvené, což je samozřejmě centrální nervová soustava, mozek a tak dále, a mohou vznikat dokonce i jaksi infarkty anebo záněty srdečních svalů. A to už skutečně není žádná legrace a jako z mého pohledu to je jako šílené, podstupovat takové riziko, aby v podstatě se stalo. Těch úmrtí bylo publikováno spousta po očkování, byli to i vrcholoví sportovci a v podstatě dopadli velmi špatně po tom očkování, takže já osobně teda do toho skutečně nepůjdu, jo. To já ani náhodou. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Jana z Čelakovic, zdravím vás, oba dva. Chci vám jenom říct, že už mi je teda přes 70 a byla jsem před 2 dny, jsem rok po prodělání covidu a byla jsem před 2 dny na IgG, na protilátkách a ze 145 mi to kleslo na pouhých, teda na jenom na 110, což je práda, takže jsem spokojená a nadále budu vzdorovat. A jinak vám ještě, pane Kapal, chci říct, že ten přehled, který jste měl v pondělí 22., ten přehled o tom, co naplánoval vlastně nový světový řád, to je děs. Je to děs, ano. To je děs. Tohle, kdyby tak lidi slyšeli do prčic, takovýhle věci se nikdo, já už se bojím s lidma bavit, protože kdo neposlouchá, najednou slyší takovouhle informaci, hrůznou, tak tomu absolutně nemůže věřit, kdo jako jistě, to ústavně neposlouchá. Ano. Jinak máte pravdu s těmi látkami. Já 3/4 roku po prodělání těžkého covidu bez nemocnice, já jsem tam nechtěl, ať bych tam nešel, aby mě zabili. Tak tam u mě to měřili, že minimálně bylo 50 a na to, aby byla imunita. A já 3/4 roku potom jsem měl 3,5 tisíce.
No ale to jste, já jsem se na tohle ptala, já jsem bývala zdravotní sestra, docela jsem dělala i na plicním, tak trošku malinko něco o tom vím. A ptala jsem se teď zrovna tenhle týden ty odběrové sestry, jak je to možné, že na těchto těch žádankách, na tom výsledku, který já dostanu, je vysoká dávka do 400, pak už to není měřitelný. To je jiný způsob měření. A pak jsem slyšela od mnoha lidí, že měli takový 1000, 2000, 3000. Tak jsem se jí na to ptala, jak je to možný. A ona říkala, no protože to je dělaný jinýma mašinama, ano. A oni bohužel ty výsledky nesjednotili. No tak to je zase tak matoucí pro lidi, jo? Protože pak kdo má 400 nebo 150, tak si říká, tak a jsem v pytli, protože on má 3000. Ne, tam se psalo, co aspoň ten papír, co mám já, že minimální jednotka je 50, proto aby člověk byl pozitivní na protilátky. 50. No, to je přímo na tom výsledku. Na tom výsledku to je dělaný, ale já jsem byla u té společnosti Esculap, která je na mnoha místech v České, kolem Prahy aspoň, a tam je napsáno, že od, teď nevím, jestli od 150 nebo od stovky do 400, že jsou to vysoké hladiny protilátek a dál je to neměřitelný. Takže to je jinak měřený, No, tahle ta laboratoř nemůže naměřit víc než 400. To je jenom potom jiný mašiny v jiných laboratořích mají nějaký jiný jednotky, tohle úplně. Ale každopádně tam je napsaný, jestli jste imunní nebo ne, jestli máte hodně protilátek nebo ne, to tam je ještě napsáno. Ano. Takže já jsem spokojená. Já taky. Tak nebudu zdržovat. A přeju vám, aby jsme to nějak ještě přežívali. Děkujeme. Dobrou noc. Tak Radku, co k tomu řekneš? No, já už teďka poslední dobou neříkám nashledanou, ale říkám buďte zdraví, protože ano. To si myslím, že v té dnešní situaci je asi to nejdůležitější, ale je skutečně dobře, že lidi si konečně kontrolují protilátky, že si to hlídají. A vlastně každý člověk by se měl o to svoje zdraví nějakým způsobem starat. Takže profilaxe, vitamíny, chodit na sluníčko, dostatek vody pít a tak dále. A ono potom, jako můj bratránek, prodělal covid, takže mu to museli říct, že ho má. Jo? Ale přitom teda protilátky potom prodělání má taky. Ale on se o sebe stará, i když je, jak my říkáme, také dříve narozený, tak i přesto jako ten jeho zdravotní stav odpovídá zdravotnímu stavu a jako minimálně o 20 let mladšího člověka. Takže to je dobrý. Je to skutečně o tom, jak se člověk o svůj imunitu a o svůj zdravotní stav stará. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Tibor zo Žiliny. Čo sa týka toho podporovania, viete, mám takú myšlenku a snažím sa to presadzovať stále, čo si o tom myslíte, že v rámci tých protestov V4 na hraniciach s Rakúskom podporovať sa na tých protestoch navzájom, tak by vznikla taká veľmi silná vlna protestná Slovensko, Maďarsko, Česko, Polsko. To by mohlo byť veľmi silné. A čo sa týka tých protilátok, mne sa nepáči, že stále sa celý svet rozpráva, už zo seba robíme lekárov. A čo ja viem, je to, že ten vírus zanechá stopu v DNA. Ono to je v podstate jedno, ako máte hladinu protilátok. Keď si prejdete tým vírusom prírodzenou formou, tak to vaše DNA si to zapamätá aj bez ohľadu na to, aká je tá hladina. Vždycky sa k tomu vie vrátiť, vždycky vie vytvoriť aj IgG protilátky, tie oneskorené v prvopočiatku IgA a IgM protilátky. Takže ono to možno, že je zbytočne aj veľký strašiak sa tým zaoberať a hrať sa na lekárov. To si ja osobne myslím, hej. No, a čo si myslíte vlastne o tom, ako by sa dalo vlastne pretlačiť rešpektovanie ľudských práv, pretože toto, čo tu máme, stále sa potlačujú ľudské práva, nerešpektovať vládu, nerešpektovať nariadenia vyhlášky. Či je to vôbec možné, lebo možno, že aj to je tak cesta správať sa normálne, viete, príčetne. Áno, chovať sa normálne, presne tak. Normálne. Nenechať sa odobnúť.
nenechať sa oblbnúť. No, áno. Nie je to jednoduché, lebo keď by ste neprišli do práce, tak si musíte zaplatiť odvody zo svojho alebo hľadať si zamestnávateľa, alebo nájsť si právnika. Častokrát, až sa rozprávam s ľuďmi a píšem aj trestné oznámenia na policajtov, tak vytlačil som to aj dávam to ľuďom. O toto sa jedná, o takéto právne slučky, ale ľudia veľmi ľahko prispôsobia, dajú sa zaočkovať. Protože to je jednodušší, pane. Protože to je pro nej jednodušší, áno, áno. Ale napriek tomu, tí ľudia, ktorí sa dajú zaočkovať, tak sú aj proti tomu očkovaniu. Aj to sa stáva. Nie je to, že dve skupiny, ale je to aj taká skupina medzi. Sú proti tomu, nepáči sa im vláda, nepáčia sa im reštrikcie, ani testovanie, ani očkovanie. Ale sklonia hlavu, stiahnu chvost medzi nohy, prispôsobia. Ale stále nie sú to takí svedkovia covidoví, ako sa nám to niekedy zdá. Nie sú to úplne vyhranené dve skupiny, viete. Jasne, takže no, abychom to nezdržovali. Díky moc za informáciu. Máte sa, do počutia. Naschledanou. Tak Radku, co by si řekl na tomto? Já si myslím, že co se týká V4, tak tam bychom měli spolupracovat skutečně velmi dobře. Na druhou stranu ta vláda, která u nás teďka vznikla, tak to bude pravý opak spolupráce V4. Tam se bude spolupracovat pouze s Bruselem a budeme mít teďka předsednictví a tak dále. A podle toho, jak se někteří aktéři té nastupující garnitury vyjadřují ohledně, nebo jak se vyjadřují o premiéru Orbánovi, no tak to samozřejmě ty vztahy asi neprohloubí a bude to spíš naopak. Tak já jenom doufám, že zvítězí alespoň částečně zdravý rozum a doufejme, že teda nebude v tom jenom opozice jako my, že teda budeme kamarádi s V4 a oficiální stanovisko vlády bude V4 fuj a pouze Brusel. Jo. Tak to, takhle bych, anebo ta západní demokracie, tak to takhle bych opravdu nerad dopadl. Jo. Budou se orientovat se pouze na jednoho partnera a ostatní poslat k šípku, to jako ne. Budou se o to snažit samozřejmě rozbít tu V4. No budou, budou. A velmi intenzivně. Ano. Tady se dostanu informaci, že prý na té Letné mají být i ti lékaři, kteří byli na tom Palackého náměstí, tak já to ještě zjistím, protože mám na ně napojení, tak já tam zavolám jim někému, protože já jsem tam nebyl dokonce, tak nevím. Tak vemu další telefon. Dobrý večer, stíšte si rádio, prosím. Ano, mám. Můžu? Ano, můžete. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku, já vás zdravím, pane Kapale, vašeho hosta, a chci říct, že dneska se mi dostala do ruky zpráva, že jedna vrchní sestra v Lublani ve Slovinsku ve fakultní nemocnici v přímém přenosu televize rezignovala a prohlásila, že už dál nebude hrát tu hru, a bylo tam dál vysvětlení prostě, že ty vakcíny jsou označeny 1, 2, 3. Jednička, že je pro elity, ty vakcíny jsou nezávadný, a 2 a 3 jsou pro lidi prostě nepřijatelný, zdraví škodící. Takže asi takhle. To je jako všechno, co jsem chtěla říct. Dobře, děkujem. Tak Radku? No, tak to není možný teda nějakým způsobem ověřit. Každopádně vzhledem k tomu, že nevíme, co v těch vakcínách je, tak nevím. Já osobně k tomu mám velmi rezervovaný přístup. Já taky, jsou občané, kteří se chtějí nechat očkovat, tak jako já jim v tom nebráním, je to jejich svoboda. A na té osobní svobodě každého se rozhodnout, by to mělo zůstat. Myslím si, že tady už běží i nějaká taková aktivita, že už se podávají, neříkám hromadné žaloby, ale že tady vzor žalob na stát, co se týká očkování a co se týká dalších věcí. A ty žaloby se začínají hromadit u Nejvyššího správního soudu a občané už to využívají, ty předepsané tiskopisy, které jsou zveřejňovány na internetu, tak už to využívají. A je to potřeba dělat, protože
V ústavě dokonce teda máme právo postavit se vládě na odpor v případě, že vláda nebo vedení státu nás chce nějakým způsobem likvidovat. Takže máme to i jako jedno z našich ústavních práv a skutečně je to potřeba začít asi využívat, protože ten stát má sloužit občanům a ne občan státu. To se pak potom role obrací a je to všechno špatně. Takže my si jako občané platíme formou daní to, aby stát nám zajišťoval tady nějakou infrastrukturu, energii a tak dále, a ne, aby nám tady všechno prodal do soukromých rukou a aby jsme se pak stali jakýmsi, tak bych to řekl, rukojmím energetických společností a farmaceutických společností a tak dále. Stát tady přece u nás rezignoval na to, že my jsme tady měli státní ústav pro výrobu léčiv a pro výrobu vakcín a pro výrobu všeho. No a teďka tady nemáme nic, všechno jsme zprivatizovali, energetická bezpečnost je téměř, už se blíží k nule, protože všechno jsme prodali, liberalizovali jsme trh s energiema, kupujeme si svoji vlastní energii na burze, místo aby jsme ji teda prodávali přímo občanům, tak my to prodáváme na burze a jako pak si to kupujeme zpátky za drahý peníze, tak já tomu nerozumím a tady se někdo opravdu zbláznil a je potřeba to vrátit, je potřeba to prostě deprivatizovat a je potřeba to zase vrátit do rukou státu, protože klíčové věci, máme strategické hmotné rezervy, se tomu říká. Určitě si, Vladimíre, pamatuješ, jak chtěli prodat ty lehký kovy, hliník, měď, osas a tak dále. Jo. Teda, který jsou ještě v zemi. Co bychom teďka dělali? Mimochodem, strategický hmotný rezervy státu, SHR-ko, má zásoby potravin na 1,5 dne? Ano, já si pamatuju. Ale až tady nepůjde elektrika, až teda skolabuje doprava, až skolabuje všechno. No to jsem teda opravdu zvědavej. Já si pamatuju, že tehdy minulým režimu ty zásoby byly minimálně bylo ze zákona 14 dní. A dneska to máme na 1,5 dne. Je to zoufalý. Ale tady mám před koncem ještě výbornou informaci pro lidi. Ten Groprinosin se dá objednat na abc.apteka.pl a je to zásilkový prodej. Mi posílal Jirka z Pardubic. Takže vy, ten posluchač, si nás ještě poslouchá, co tu scháněl pro otce, ještě jednou je to ten Groprinosin, se dá objednat na abc.apteka.pl. Takže jestli to přijde, tak by to bylo dobrá věc. To by byla. Protože tady u nás to je opravdu zoufalý. Vážení přátelé, já se omlouvám, že jsme nepřebrali všechny dotazy. Ono se to nedá, protože jich vždycky přijde strašná spousta. Takže si je schovejte ty dotazy, prosím, až tady bude Radek Koten zase příště. A nebo to už budu zase jiným. Radku, tobě děkuju, že jsi si na nás udělal čas. No a hlavně si se držte v té sněmovně, budete to tam mít teďka velmi těžké a hlavně to budete mít mnohem těžší, co se týče po nervové stránce, protože když vidím, co to tam vypadává za moudra z některých těch nových poslanců a starých poslanců, tak si říkám, no potěžkoště, takže držte se. Musíme si říct, že polovina sněmovny jsou noví poslanci, takže bude to zajímavé, jak se zaběhnou a tak dále. Musíme jim dát šanci a doufám, že se teda ty orgány sněmovny ustanoví tak, že bude i vláda a sněmovna začne fungovat standardním způsobem. A doufám, že se nenaplní černé scénáře, které už se tady taky citovaly, jakože ty strany pětikoalice nedovolí, aby prošlo cokoliv opozici, takže doufejme, že teda se budou snažit být demokratičtí, budeme věřit v to lepší a uvidíme, necháme se překvapit. Doufám, že nebudeme překvapeni velmi nemile. Uvidíme. A tímto bych se tedy s posluchači rozloučil. Uvidíme a za nějaký čas, až začne fungovat nová vláda, až začne fungovat normálně sněmovna, tak si o tom, jak to funguje,
můžeme popovídat. Takže ještě jednou díky a teď už jenom dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to je ode mě opravdu všechno. A my si teď pustíme pěknou písničku od Brontosauru. No a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.